Tak děkuji Martinovi za slovo. Vítám vás a hned začnu, protože mám 20 minut a nevím, jak to stihnu časově, tak abych 30, dobře. Tak já jsem tu přednášku nazvala Sociokulturní specifika uživatelů ve vzdělávacích aktivitách knihoven, ale ten název byl jaksi formálně vytvořen někdy před asi 3 měsíci, protože se to po mně chtělo, ale trošičku jsem to téma posunula, ale jenom trochu. A to na základě určitých okolností, které vlastně v průběhu jara vznikly a kterých jsem se stala součástí a jež budou tedy také náplní, nebo částí náplně této prezentace, této přednášky. Tak jako se tady bavíme v různých kontextech vlastně o vzdělávání a na toto téma je vlastně zaměřen celý národní seminář, tak já bych tady chtěla mluvit o vzdělávání z úhlu pohledu, které jsou příznačné pro ten současný český spíše formální vzdělávací systém, ale právě proto, že je potřeba vidět ty přesahy do toho neformálního, protože ty nás zajímají zajímaví učící knihovníky, kteří tady sedí a zajímají možná i naše studenty oborové, kteří třeba také budou chtít být učícími knihovníky, tak vlastně ten příspěvek je opravdu takový přesahový, protože se v něm chci dotknout toho, jak je možné provázat formální a neformální vzdělávání ke gramotnostem pro 21. století a jak to může ovlivnit různé skupiny obyvatel podle toho, kde právě žijí a v jakých sociálně, ekonomicko-kulturních poměrech se nacházejí. Určitě tuhle přednášku nechci brát jako nějakou aktivitu, která by měla prosazovat inkluzi nebo sociální inkluzi jako nějaký jeden úhel pohledu, bez kterého nelze to vzdělávání dneska realizovat. To asi ne, spíš bych byla ráda, kdybychom se třeba, nebo kdybyste se nad tím nějak zamysleli, našli si i sami nějaký svůj vlastní úhel pohledu, který třeba souzní s tím, jak vy sami vnímáte problematiku vůbec inkluzivního vzdělávání, protože to není pouze oblast vzdělávání dětí, ale týká se to vlastně celoživotního učení, což je zase veliké téma, které vstupuje i do knihovnictví, do prostředí knihoven. Obecně vlastně inkluze nebo také sociální inkluze, protože tou bych chtěla začít, je v kontextu edukace v knihovnách určitě téma zajímavé, téma, které je žádané, protože je o něho jaksi společenský zájem, který vyplynul tak trošku z toho, jak se diferencují životní situace lidí a co všechno tady ta diferenciace s životem každého jednotlivého člověka vlastně dělá. Sociální inkluze vlastně zahrnuje různé dimenze, ať jsou ekonomické, zaměstnanecké, ale tak jednou z těch dimenzí je právě dimenze vzdělávací. A té bych se chtěla věnovat. Takže bych byla ráda, kdybychom si trošku objasnili, nebo třeba si více něco řekli k určitým pojmům a kontextům, které vstupují do knihovnického prostředí. Podívali se na nějaké dokumenty, které můžou ovlivňovat právě přístup třeba učících knihovníků ke vzdělávání a potom si třeba řekli i něco o vzdělávacích potřebách nebo informačních potřebách učících knihovníků, o tom, jak jsou naplňovány nebo nejsou naplňovány a jaké nástroje k tomu vlastně mají nebo máme. Tady vlastně na tom jednoduchém schématu vidíte nějaká slova a jejich jednoduché vysvětlení. Jsou to výrazy, které se v kontextu vzdělávání používají, tak jenom já věřím tomu, že všichni jim rozumíte, ale jenom abychom si ujasnili, o čem se vlastně budeme bavit. Bavíme se o nějakém vyloučení, o nějaké exkluzi, která primárně se teda nazývá exkluzí sociální, ale může být i jinou. Jiná dimenze potom toho neinkluzivního přístupu je segregace anebo potom integrace. Přičemž integrace, to je určitě pojem, který znáte třeba ve chvíli, kdy se víc pohybujete v té oblasti vzdělávání, protože integrace je určitá cesta k tomu inkluzivnímu pojetí učení, vzdělávání, ale jak vidíte sami na tom schématu, tak stále to ještě není vlastně takový přístup, který by umožňoval vzdělávání všem bez rozdílu s respektem k jinakosti, k momentálním potřebám a také k možnostem každého jedince. Mluvíme-li o sociální inkluzi, tak se samozřejmě bavíme o nějakých jedincích, kteří jsou dole, kteří jsou vně. Mluví se o nich samozřejmě různých
konotacích, ale když bychom se o nich měli bavit v tom kontextu vzdělávání, tak jak ho třeba naznačila i na začátku dnešního dne paní kolegyně Kovářová, když mluvila vlastně o konceptu mediální a informační gramotnosti, tak určitě jsou to jedinci, kteří se nemohou podílet na určitých aktivitách, na obvyklých aktivitách, nímž by vlastně z hlediska svého občanství měli být vedení nebo měli by je možnost mít realizovat a měli by možnost na ně aspirovat. O které aktivity jde? Tak samozřejmě jsou to aktivity různorodého charakteru, ale já se tady chci bavit spíš především o tom vzdělávání. To znamená o vzdělávacích aktivitách, které směřují k inkluzivnímu pojetí rozvoje informační nebo mediální a informační gramotnosti, tak jak jsme to dnes slyšeli v úvodu a na co bych ráda navázala, protože určitě ten koncept UNESCO je něco, s čím pracovat je vhodné a dobré i do budoucna, vlastně v kontextu nějakého širšího pojetí toho českého vzdělávání. To znamená, když budeme se bavit o sociální inkluzi ve vztahu k potřebám lidí, kteří se ocitají někde dole nebo někde vně, tak v tom informačním a mediálním vzdělávání se určitě ty vzdělávací potřeby týkají jejich znalostí a chápání médií a informací, hodnocení určitých textů a informačních zdrojů nebo vytváření a používání médií a informací v kontextu, v jakém právě té své životní každodennosti jsou. Takže jsou to vlastně také základní informační potřeby, které i ti lidé z hlediska svého života mají a ta sociální inkluze k plnění, naplňování těchto potřeb určitě vede. Když bychom se bavili o těch, kdo jsou dole, kdo jsou ti vně, tak určitě i vy sami byste dokázali tyto skupiny lidí, se kterými je potřeba pracovat, které je vhodné vzdělávat, protože právě tvoří také tu součást společnosti, tak jsou to ti, které jsem tady naznačila. Určitě bychom další skupiny ještě našli, ale tyhle ty skupiny obyvatel jsou opravdu ty, s nimiž je potřeba v té sociální inkluzi počítat. Pokud by vás tahle ta tematika nebo problematika víc zajímala, tak bych vám asi doporučila jednu docela klíčovou publikaci. Je to analýza sociálně vyloučených lokalit v České republice, kterou vydala společnost sociologa Ivana Gabala, sice v roce 2014, což se může zdát, že je to trošičku už vzdálený čas, ale určitě je to stále publikace aktuální a z hlediska třeba vzdělavatelů nebo lidí, kteří se v tom místně zakotveném prostředí pohybují a jsou to právě taky učící knihovníci nebo knihovníci v malých, menších, větších knihovnách, tak je to publikace, která otevírá oči. Opravdu otevírá oči, kde jsou vlastně ty vyloučené lokality. Co to znamená, že vlastně existují, že se zvětšuje jejich počet a jak vlastně s lidmi, kteří v těch vyloučených lokalitách žijí, vlastně pracovat. Právě pro inkluzivně, právě na rozvoji jejich mediální a informační gramotnosti. Tady jsem vytáhla nějaké tabulky z té publikace, jenom pro ukázku, abyste si udělali představu, že opravdu se zvětšuje počet sociálně vyloučených lokalit a že vlastně potřeba, vlastně vzdělávací potřeba učících knihovníků umět pracovat se sociálně vyloučenými lidmi nebo lidmi z těch sociálně vyloučených lokalit je nutná a bude vlastně nutností i do budoucna. I v kontextu vlastně těch politik vzdělávacích, které jsou na úrovni státu nebo unie, nebo i třeba toho UNESCO, tak jak jsme si to tady, nebo tak jak jste to tady už dnes slyšeli. V té publikaci je velké množství tabulek a grafů, protože je to publikace výzkumná, takže zase vás na ní odkážu, nebudu vás tady těmi grafy obtěžovat, ale tady tahle tabulka je třeba zajímavá, protože ukazuje, jaké preference by měla vlastně společnost mít vůči marginalizovaným skupinám obyvatel z hlediska jejich vzdělávání, poskytování určité edukační jako základny pro to, aby byli tito lidé schopni vlastně obstát v životě a ten život kvalitně prožít. Takže zase jsou to spíše otázky pro diskuse nebo pro nějaké další debaty, třeba už mimo tady tuto konferenci. Je asi dobré říci, že z hlediska sociální inkluze nemusí vždycky škola hrát pozitivní roli, že vlastně naopak paradoxně děti, které vyrůstají v sociálně znevýhodněném prostředí, tak právě ve škole můžou zažívat zkušenosti sociální zranitelnosti a tyto zkušenosti je potom můžou velmi limitovat potom v dalším životě, ať již profesním nebo i osobním.
A vlastně i ta škola, pokud opravdu nemá vypracovaný nějaký proinkluzivní přístup, tak otevírá cestu k určité negativní perspektivě dětí nebo mladých lidí, kteří vyrůstají v sociálně nepodnětném prostředí, protože se tam vytvářejí určité zážitky rozdílu, jinakosti, obtížnosti adaptovat se na určité situace, neefektivní pouta sociální, která se vytvářejí vlastně v těch getech, jež existují v určitých lokalitách a tak dále. I tady tohleto je zase faktem, se kterým může dobře pracovat učící knihovník, protože knihovna jako neformální prostředí může právě zvrátit tady tu negativní perspektivu mladého člověka ve chvíli, kdy dokáže postavit ty vzdělávací programy tak, aby tyhle ty zkušenosti sociální zranitelnosti ten mladý člověk v knihovně nezažíval. A že to knihovny umí, to určitě je pravda. Tady je jenom taková tabulka, nebo spíš jakoby náznak nějakého vztahového rozdělení pojmů inkluze, inkluzivní vzdělávání a integrace, jenom zase, abychom pracovali zase s pojmy, se kterými je potřeba pracovat i v tom neformálním vzdělávání. Základním rozdílem mezi inkluzí a integrací, což jsou dva pojmy, které se často zaměňují, je to, že zatímco při integraci vlastně dítě, které je vlastně nějakým způsobem neintaktní, to znamená handicapované, se snaží vstoupit do skupiny intaktních dětí, aniž ta intaktní skupina se nějak mění, tak v té inkluzi je tomu naopak. Tam se vlastně přizpůsobuje nebo mění prostředí celé školy nebo té skupiny, ve které je jedno nebo více dětí nějak handicapovaných, tak aby vlastně každý ten člen té skupiny zažíval něco pozitivního a relativně vlastně zvládal. Relativně to říkám, protože ne vždy je to ideální, to dění vlastně v té skupině. Takže to jsou rozdíly, které vlastně vytvářejí i jiný pohled na tu současnou vlastně inkluzivně pojatou školu. Z hlediska legislativy, což je vlastně zase oblast, kterou by i učící knihovník měl zvládat nebo měl o ní něco vědět, došlo vlastně v roce 2015 k velké změně ve školském zákoně, protože do té doby vlastně byla ve školském zákoně kategorie znevýhodněných žáků různě vlastně rozdělená. Tyhle ty kategorie se zrušily a byly nahrazeny takzvanými podpůrnými opatřeními, což jsou určitá opatření, ať již na úrovni třeba pomůcek, asistentů různého typu, intervencí, které pomáhají dětem zvládat vlastně školu, zvládat to vzdělávání na úrovni, které jsou schopny. A s těmi podpůrnými opatřeními je dobré vlastně taky pracovat při těch vzdělávacích aktivitách knihoven, protože zase můžou ovlivňovat to, jakým způsobem já jako učící knihovník nastavím tu vzdělávací aktivitu vlastně pro všechny, protože tam je potřeba potom individuální přístup, který se vytváří na základě metodiky využívání různých neúplně tradičních metod práce, aktivizujících metod, zážitkového učení. Zkrátka metod, které jsou vlastně pro ty děti v té heterogenní skupině přijatelné. Když bychom si měli to neformální vzdělávání pro inkluzivně trošku více přiblížit, tak na rozdíl od školy vlastně už z principu to neformální vzdělávání vlastně je inkluzivně založeno. To znamená, nemusíme o neformálním vzdělávání mluvit jako o vzdělávání, které nějakým způsobem se teprve stává inkluzivním, protože ta proinkluzivnost je dána už principy, které se v neformálním vzdělávání rozvíjí, ať už je to nějaká participace, schopnost nebo možnost zažít akceptaci ve skupině, sociální soudržnost, empatie, to jsou všechno kategorie, které jsou pro neformální vzdělávání typické. Neformální vzdělávání je také daleko méně svázáno určitými pravidly, sešněrováno je méně, než je ta běžná škola, což zase umožňuje přesahovat, překračovat určité meze a vytvářet vlastně nové přístupy, zkoušet, experimentovat za cenu samozřejmě daleko menších problémů, než které by se potom děly, když by se tohleto realizovalo ve škole. Je vlastně to neformální prostředí, tím míníme samozřejmě i prostředí knihoven, vytváří pozitivní alternativní cestu člověka, človíčka k úspěchu, k uznání, k potvrzení jeho jedinečnosti. Nelze samozřejmě říct, že v tom neformálním prostředí, pokud se budeme bavit o
například informační vzdělávání v nejrůznějších kontextech, tak jak si je dovedete představit třeba na základě cílových skupin, se kterými byste pracovali, že je tam všechno v pořádku a že a priori to prostředí vytváří bezproblémovou situaci. Určitě každá ta cílová skupina, se kterou budeme pracovat nebo učící knihovník pracuje, má určité bariéry nebo překážky, s nimiž v tom vzdělávání se musí potýkat. Ať jsou to zdravotní problémy nebo kulturní rozdíly, ekonomické a tak dále. Takže tohle jsou všechno vlastně informace, se kterými by měl učící knihovník pracovat a v tom svém vzdělávání je potom reflektovat na úrovni, která je k tomu potřeba. Když bychom se teď měli bavit o knihovně jako prostoru, který je pro neformální vzdělávání typický a stává se vlastně pro něj typický ještě více s tou aktuální koncepcí rozvoje knihoven, tak zase v návaznosti na to, co jsme tady ráno slyšeli nebo dopoledne slyšeli o standardu mediální a informační gramotnosti o UNESCO, tak právě ty standardy, které byly představeny, tak v tom neformálním vzdělávání velmi dobře mohou být rozvíjeny, protože právě umožňují uchopit je z různých úhlů pohledu, ať již z úhlu pohledu dětí, různě handicapovaných, dospělých, matek na mateřské, nezaměstnaných, lidí z nízkopříjmových skupin, zkrátka všech možných lidí nebo skupin, které si dokážeme vlastně představit, že do knihoven chodí a to vzdělávání tam absolvují. Významným dokumentem, který může vlastně pomoci učícímu knihovníkovi nastavit třeba nově nějaké rámce vzdělávání, tak aby byly kompatibilní s potřebami současné společnosti anebo i s potřebami strategickými, protože na nás padají samozřejmě ty evropské granty a ty evropské peníze stále ještě tady jsou, takže by bylo dobré je využívat. Důležitým dokumentem v tomto kontextu je koncepce podpory mládeže na období 2014 až 2020, která přináší do toho českého neformálního prostředí nové typy klíčových kompetencí. Nejsou to ty klíčové kompetence, které známe z toho formálního vzdělávání, z těch rámcových vzdělávacích programů, ale jsou to trošku jiné kompetence, které se více blíží právě potřebě celoživotního učení. No a aby tyhle ty kompetence mohly být rozvíjeny, tak se k tomu vlastně velmi hlásí teď různé velké grantové programy, které jsou připraveny také pro knihovny, aby se vlastně knihovník s učitelem mohli společně domluvit a vytvářet vlastně vzdělávací programy šité na míru dané škole v tom místně zakotveném prostředí a rozvíjející právě u dětí ty celoživotně důležité kompetence. Pro toto prostředí nebo pro tyto aktivity na úrovni neformálního a formálního vzdělávání, jejich sepětí, jejich prolínání, jsou také určitě vhodné ty místní akční skupiny a místní akční plány, které vznikají v posledních 2-3 letech a začínají se plnit aktivitami, do nich vstupují taky knihovníci a je to určitě dobře, protože tím, že do toho vstupují knihovníci, tak knihovny se stávají vlastně významným zástupcem vzdělávání v té dané lokalitě, což je samozřejmě moc, moc dobře a je to důležité. Když bychom se podívali na ty kompetence, které mohou být právě v tom neformálním vzdělávání rozvíjeny aktivitami prolínajícími se například už z tématy mediální a informační gramotnosti, tak když se podíváte na těch 8 hlavních kompetencí pro neformální vzdělávání zaměřených na mládež, tak určitě některé z nich se kryjí i s těmi kompetencemi, které vlastně tvoří vlastně rámec informačně gramotného jedince. Takže zase je vidět, že ty dokumenty se vlastně prolínají a je vždycky dobré vytvořit ty vzdělávací programy tak, aby seděly té knihovně na míru a zároveň, aby tam vždycky ta cílená rozvojová aktivita vedoucí k lepší vlastně schopnosti informační nebo mediální gramotnosti byla přítomna, což určitě je. Kromě toho jsou tady ta témata, která už zazněla dopoledne, já jsem je tady schválně dala, abychom si je třeba připomněli, a jsou to témata, která zase vycházejí z toho konceptu mediální a informační gramotnosti z rámce dle UNESCO, takže vidíte, že i tam se objevuje rozvoj informačních kompetencí, mediálních kompetencí, ale i takových těch kompetencí technologických, které dneska v tom formálním českém prostředí začínají nabývat toho výrazu digitální kompetence nebo digitální gramotnost a budou brzy
součástí toho revidovaného rámcového vzdělávacího programu. Takže se k nám vlastně do toho neformálního knihovního prostředí zase vrátí přes tu formální stránku, přes ty formální kurikulární dokumenty. No a jaké tedy informační nebo edukační potřeby potom může učící knihovník, který chce pracovat pro inkluzivně, vlastně mít a jak s těmito potřebami potom může zacházet, kde je může saturovat, jakým způsobem je může saturovat. Tak určitě prací s dobrými zdroji informací, ať již jsou to ty dokumenty, o kterých tady dnes už několikrát byla řeč, jako jsou standardy nebo různé koncepce, kde jsou často dobře rozpracované i vlastně kurikulární jakoby prvky, až do úrovně třeba metodických pokynů. Weby, publikace, komunity na sociálních sítích, zkrátka těch možností je hodně, jenom je potřeba si vlastně vybírat a vždycky to napasovat na ty potřeby toho místa, kde knihovna funguje a kde ta škola vlastně si dokáže i definovat své vlastní vzdělávací potřeby. Určitě se vyplatí ve chvíli, kdy chci tu pro inkluzivní práci dělat nějak lépe, spolupracovat s experty, kteří jsou na tu inkluzivní práci vzdělaní daleko lépe než běžný učící knihovník, ať je to sociální pracovník nebo sociální pedagog, speciální pedagog. Těch lidí je dneska ve školách velké množství, jsou to povinné vlastně pozice v každé škole, takže je-li možnost, tak se dá i s těmito lidmi opravdu se sejít a pracovat na úrovni opravdu individuální péče o ty žáky, kteří to potřebují a o kterých víte, že se do té vaší knihovny s tou třídou vypraví. Určitě je dobré sledovat školy, které jsou proinkluzivní a které tu proinkluzivitu vlastně dokáží i v tom dobrém slova smyslu prodat, třeba tím, že se prezentují na různých konferencích nebo nevím, v té školské komunitě. Já tady jmenuji například férové školy, které prochází vlastně takovým programem, který nastavila Liga lidských práv a je to vlastně typicky inkluzivní program pro nastavení správné nebo realizovatelné inkluze ve škole, nebo je to třeba základní škola Kunratice, která se dlouhodobě zabývá vlastně vzděláváním všech pro všechny. A to všech samozřejmě tam je míněno i to vedení, i ti učitelé, vlastně celá ta komunita, která školu tvoří. Určitě dobrými zdroji je také další vzdělávání s aplikační rovinou a myslím si, že dobrým zdrojem vlastně pro získání lepších vlastně východisek, výchozích jaksi kompetencí pro učící knihovníky můžou být také kurikulární části našeho oboru, vlastně předměty, které máme u nás na KISKu, experimentální pracoviště, knihovna na křižovatce, kde vlastně studenti sami si mohou zkoušet vlastně pro inkluzivní práci s dětmi. Můžou to být také dobře nastavené kvalifikační práce, to znamená bakalářky, diplomky, které na toto téma jsou vedeny. Teď zrovna takové práce byly obhájeny. A jsou to taky třeba publikace, které vznikají a které se tohoto tématu dotýkají, protože si myslím, že se vzhledem k našemu oboru máme k tomuto tématu i my co říci. Tohle je nějaký cílový stav, aby se vlastně to informační vzdělávání s tím inkluzivním a neformálním vlastně nějak přirozeným způsobem propojilo, vznikl takový přirozený průnik, v němž by vlastně ani ten žák nevěděl, že třeba se vzdělává inkluzivně, a přitom by se inkluzivně vzdělává. Protože už mě nezbývá moc času, tak samozřejmě vzhledem k tomu, jak aplikačně nebo spíš informativně je pojatá ta prezentace, tak bych vás jenom chtěla upozornit na nějaké zdroje, které můžete využívat ve chvíli, kdy vás ta tematika vzdělávání pro všechny, inkluzivní vzdělávání zajímá a chtěli byste využít třeba nějaké hotové materiály, které pro vás už připravili třeba lidi zabývající se touto oblastí déle. Určitě je to program Varianty člověka v tísni, který má specifickou sekci inkluzivní vzdělávání, kde je nachystáno velké množství nejrůznějších metodik, filmů, využitelných přímo ve výuce, v informačních lekcích. Pak je to ta zmíněná koncepce, kde jsou zase dobře rozpracované ty metodické materiály. Metodika pro neformální vzdělávání, to je ta metodika K, která ukazuje perfektně nachystané vlastně vzdělávací lekce, rozvíjející různé kompetence pro neformální učení. Je to taky celá
celý projekt neformálního vzdělávání Klíče pro život, který rozvíjí kompetence v neformálním vzdělávání, anebo je to také ta společnost, která tady dnes byla představena, vlastně Jeden svět na školách, o kterém už tady bylo řečeno velké množství informací, která se tady také prezentovala. Konkrétně potom, jak vlastně fungovat v té aplikační rovině, v té edukační praxi, co je potřeba dělat ve chvíli, kdy chci pro inkluzivně vzdělávat, tak určitě hledat metody, které pomohou vlastně tu heterogenní třídu v tom informačním vzdělávání nějak ukotvit, abych vlastně s tou heterogenní třídou dokázal jako knihovník lépe interagovat. K tomu slouží určitě aktivizační metody práce, kooperace, projektové přístupy, konstruktivisticky vedená výuka, která umožňuje vlastně přirozené učení pomocí metod, jež jsou zase k tomu dobře zpracovány. Různé typy vizualizací informací, činnostní učení, zážitková pedagogika, to jsou všechno vlastně prvky vzdělávání, které vycházejí z přirozenosti toho učení člověka jako jedince od malička až do dospělosti a v implementaci do toho vzdělávání určitě jsou velmi vhodné. Je taky dobré zahrnovat vlastně do toho vzdělávání jako takového inkluzivní témata, používat třeba vhodné publikace, knihy pro práci, třeba s texty nejrůznějšího charakteru, kdy vlastně ty texty s tou sociální tematikou vedou jednak k porozumění, k osvětě, ale také vlastně k rozproudění komunikace mezi dětmi. O technologiích asi nemá smysl se vůbec bavit, protože to je nástroj, který bude a má velký potenciál právě třeba při vzdělávání dětí s handicapy. Na toto téma vzniká už velké množství publikací, asi bych jmenovala, teď si nespomenu tu autorku, mám to na jazyku, jmenuje se Lenka Geislerová, která napsala vlastně, myslím, před 2 lety takovou docela zásadní monografii týkající se využívání vzdělávacích technologií v inkluzivním vzdělávání. Doporučuji, je to docela didakticky dobře napsané. No a potom je dobré taky pracovat s někým, spolupracovat s někým, kdo tu dobrou praxi už má za sebou. Ať už je to škola, nebo jsou to třeba nějaké neziskové organizace, které jsou už trošku etablované v tom českém prostředí, i když tam je potřeba si občas dávat pozor, s kým spolupracuji. No a síťovat mezi inkluzivními knihovnami, to je určitě to nejpřirozenější, co nám pomáhá. No a cílem je tedy dosáhnout tady tohoto stavu, i když, jak říkají odborníci na inkluzi, tak je to nějaký proces, který je dlouhodobý a i cesta k tomuto procesu může být vlastně zážitkem pro všechny aktéry, kteří se toho vzdělávání vlastně zúčastňují. Tak tady máte ještě nějaké zdroje na závěr, já tu prezentaci tam potom budu mít a ještě nějaké další zdroje k samostudiu. A to je konec. Děkuji. Tak děkuju, Martine. Dobré odpoledne, já vás tedy vítám. Sešli jsme se v malém počtu, ale jak říkala Pavlína, vůbec nevadí. A už vůbec ne, protože ta moje přednáška vlastně navazuje na to, co tady říkala kolegyně přede mnou. Já jenom uvedu, tadyhle to téma neřeším ani v rámci Moravské zemské knihovny, ani v rámci Národní lékařské, ale řeším to právě v rámci té své disertace. A ta moje disertace má za cíl, vlastně chci zpracovat metodiky, podle kterých budou knihovníci vzdělávat seniory a budou mít ruce nějaký ověřený materiál, který se dá použít pro vzdělávání této cílové skupiny. Protože v této chvíli nic takového tady neexistuje. Spousta knihoven samozřejmě dělá stovky vzdělávacích lekcí pro seniory, ale není to podložené jakoby tím výzkumem, těmi daty. Vlastně pořádně jakoby knihovníci ani nemusí vědět, co ti seniori chtějí nebo nechtějí, zvláště knihovnách, které třeba začínají vzdělávat. Nemluvím o Litvínově, který zase můžeme vzít jako příklad, kdy dělají těch lekcí stovky, ale většinou je to takové, že ta nabídka a ta poptávka se úplně nemusí protnout. Takže já jsem se rozhodla, když už teda o tom budu psát, tak se budu snažit vyzkoumat, co vlastně ti seniori by chtěli vědět, jaké mají bariéry v práci s informacemi a v čem by jim ty knihovny mohly pomoct. Současně vám tady trošinku představím, jak probíhal ten výzkum, byl to kvalitativní výzkum, pokud by se někdo z vás chystal ho dělat, tak abyste viděli, jak to funguje v reálu, vlastně step by step, s čím jsem se musela potýkat. A pak vám
vám samozřejmě řeknu ty výsledky, ke kterým jsem došla. Je to pouze malá část mé disertační práce, bude na ní navazovat kvantitativní výzkum a tvorba těch metodik. Ale tohle to byl začátek, protože jsem vlastně vůbec netušila, do jakého pole vstupuji, nebo jakým způsobem vlastně ti seniori pracují nebo nepracují. Takže jak už jsem uvedla, chtěla jsem nějakým způsobem se zorientovat v té zkoumané problematice a nějakým způsobem jí popsat. Já si raději stoupnu sem, to bude lepší před tu obrazovku. A chtěla jsem získat nějaké informace, proč vlastně ty seniori ten internet využívají, jak ho využívají a jestli jsou uspokojovány jejich potřeby. Zvolila jsem kvalitativní výzkum, právě protože jsem neměla dopředu vůbec žádnou hypotézu a vlastně nic jsem o této cílové skupině de facto nevěděla. V rámci toho kvalitativního výzkumu jsem vlastně šla metodou zakotvené teorie, která říká, že vlastně ten výzkumník se pohybuje v tom terénu, získává data a následně podle nich teprve tvoří nějakou teorii, nějaký příběh. On je to de facto vyprávění toho příběhu, což mě na to lákalo, protože já teďka můžu vyprávět ten příběh toho, jak ti seniori vlastně používají ten internet a stvořila jsem jakoby nějakou takovou teorii, na základě které budu moct pokračovat dále. Na začátku úplně jsem si musela stanovit výzkumné otázky. Určitě pokud jste tady studenti, tak jste se s tím potýkali nebo se budete potýkat. Není to úplně jednoduché, aby ta otázka byla správně metodologicky, aby se následně dala rozpracovat. A samozřejmě ty otázky, které tady vidíte, vůbec nebyly potom součástí těch otázek, které byly použité při tom rozhovoru. Takhle jsem se těch seniorů neptala, to bych jenom předeslala. Toto jsou otázky výzkumné a ty jsem vlastně potom rozpracovala do těch dílčích otázek, které jsem potom používala. Mám tady vlastně uvedeno, že se byly zpracovány na základě nějakého standardu mediální informační gramotnosti, aby mi zas nikdo nemohl říct, na základě čeho jsem teda ty otázky takhle vytvořila, proč takhle jsou, takže jsou opřené o nějakou, o nějaký standard informační gramotnosti. Vidíte, že ta hlavní je teda, jak jsou uspokojovány zájmy seniorů o informace na internetu, kvalitativní výzkum, takže se ptám, jak a proč, neptám se kolik a tak podobně. A pak jsou tam tedy nějaké už otázky na ten konkrétní postup, jak ti seniori pracují, jak nepracují. Tady mám nějakou charakteristiku toho výzkumného vzorku. Vybírala jsem ho vlastně nepravděpodobnostní záměrným metodou záměrného výběru, kdy jsem úplně na začátku měla už kontakty na některé seniory z lekcí, které třeba pro ně vedu. Plus jsem potom udělala takový vlastně letáček na Facebook. Zase to sdíleli moji přátelé, ozvali se mi třeba jejich rodinní příslušníci, nebo někdo kontaktoval někoho dál. Takže to bylo takové jakoby kombinované. Měla jsem původně záměr oslovit kolem 12 seniorů, aby se mi ozvalo. Mými podmínkami bylo, že respondent spadá do věkové kategorie 65+, další vlastně omezení už tam nebylo dáno a že má aspoň nějaké základní znalosti práce na počítači. To jsem se jich vlastně dopředu ptala, když se mi ozvali, tak jsem jim mailem napsala, jestli jsou schopni třeba poslat ten mail, odpovědět na něj a jestli umí zapnout počítač a tak podobně a oni se teda nějakým způsobem ohodnotili, že ano, to jsou oni. Takže tohle to byly ty podmínky a ještě respondent by měl mít přístup na internet. Bylo mi jedno, jestli z domova, z knihovny, prostě odkudkoliv. Takže takhle jsem charakterizovala ten vzorek. Na závěr ty rozhovory jsem, nebo vlastně ten výzkum probíhal mezi 9 respondenty, měla jsem 9 respondentů, i když nasmluvaných jich bylo původně těch 12, ale při kvalitativním výzkumu v podstatě končíte, jakmile máte saturován ten vzorek, což už se mi stalo, když jsem už hovořila s 8 respondentkou, tak už se mi zdálo, že odpovídá dost podobně a ta 9. mi to vlastně potvrdila, že už se tam v těch jejich odpovědích už jsem nenacházela žádné nové informace, takže jsem to prostě stopla ten výzkum na těch 9 respondentech, což je metodologicky dobře. Bylo z toho 7 mužů, 2 ženy, ne, pardon, opačně, 7 žen a 2 muži. A jak vidíte, tak jsem měla to věkové rozpětí docela velké. A což tady bych na to chtěla upozornit, když se mluví o seniorech, tak my vlastně mluvíme o lidech, kteří jsou v rozpětí 20-30 let o celé jedné generaci, protože seniorka, které bylo 67 let, klidně mohla být dcerou seniorky, které bylo 92 let. A v podstatě jako ta skupina je velmi jako... To senior neznamená, že to je 5 let za důchodem, ale je to opravdu jako široká skupina lidí, kteří k tomu mají co říct.
Shodou okolností mělo 6 respondentů vysokoškolské vzdělání, což úplně netuším, jak se mi podařilo, nebo respektive trošku tuším, protože někteří respondenti vlastně chodí do těch knihoven nebo na univerzitu třetího věku, takže tam to nějakým způsobem spolu koresponduje. Nicméně i v této věkové skupině to vysokoškolské vzdělání není zcela běžné. Tam asi tušíte, že ta penetrace prostě těch lidí, kteří mají vysokou školu, je mnohem vzácnější, nižší než třeba mezi naší generací nebo vaší. Prostě se to tak stalo, já jsem nějak tady to nezohledňovala, ale je potřeba asi potom, když budu ty výsledky hodnotit, na to brát zřetel. A také na to, že jejich bydliště je v Praze, v Brně a jeden respondent, že je u Kladna. Ale de facto to nebyli lidi z venkova, byli to všechno většinou teda vysokoškoláci Brno a Praha, kteří umí pracovat s internetem. Takže, ale zase, kvalitativní výzkum, já nehodlám toto nějakým způsobem vlastně brát jako reprezentaci celé populace. Je to jenom takový příběh, jak vypadá ta jejich práce s tím internetem. Nějak to nezobecňuji, nedělám z toho závěry, nekvantifikuji, takže to pak budu dělat na základě kvantitativního výzkumu. Jinak respondenti žili ve vlastních domácnostech, dva respondenti tvořili pár, chtěli odpovídat oba dva, takže se mi vlastně s nimi dělat ten rozhovor s oběma dvěma. Probíhala teda, ta forma byla pro strukturované rozhovory, kdy jsem jim kladla otázky, natáčela jsem je přitom vlastně na mobilní zařízení. Potom přišla nemilá fáze každého výzkumníka, který dělá kvalitativní výzkum. Pokud se na to chystáte, tak se na to připravte. A to je to, že ty rozhovory musíte přepsat. Přepis přibližně 30-minutového rozhovoru, přímé řeči, tak jak zní, vám zabere 3 hodiny. A to píšu všema 10. Takže pozor na to, je to opravdu hodně náročná fáze, kdy sedíte, pouštíte, stopujete. Jsou na to možná nějaké modernější softwary. Já bohužel jsem neměla k dispozici, takže jsem opravdu jela prostě podle toho, podle té nahrávky a přepisovala jsem slovo od slova. Jakmile jsem měla ty rozhovory přepsané, tak jsem provedla otevřené kodování, celé jsem je musela znova přečíst a vždycky, když mi něco přišlo významné, tak jsem to nějakým způsobem okódovala. Jenom chci upozornit, tady to kódování probíhá tak, že vlastně vy nekódujete tak tím, co je tam řečeno explicitně. Ve chvíli, kdyby třeba respondent říkal, a Komenský vždycky tvrdil, že je potřeba se učit, tak vy tuto část rozhovoru nesmíte okódovat kódem Komenský, ale třeba kódem odvolávání se na autoritu. Takže jakoby čtete vlastně mezi těmi řádky, takže to otevřené kódování je poměrně náročné, kdy prostě přidělujete těm slovům jakoby ten vyšší význam, než který mají, jako nekódujete přímo tak, co oni říkají. Takže po otevřeném kódování následovalo vlastně přepisování zase jednotek do kódu. Mám obrovskou tabulku, kam jsem přepsala všechny kódy, respondenty jsem označila jinými jmény a tak podobně. A začala jsem vytvářet už nějaké kategorie a subkategorie, protože vlastně to je potom cílem toho, vy musíte nějakým způsobem se dobrat něčeho, co spojuje jednotlivé vlastně ty části těch rozhovorů a vytvořit z toho ty kategorie, na základě kterých potom metodou otevřených vyložení karet stavíte ten příběh. Důležitá věc, musela jsem brát potaz specifika práce s touto cílovou skupinou. Určitě vás napadne, když děláte rozhovor se seniorem, až se ho ptáte na to, jak využívá internet. Říkáte, popište mi případ, kdy jste někomu poskytla nějakou informaci, nevím co, tak oni vám začnou říkat něco, co se vůbec toho netýká. Takže spousta těch respondentů mi začala vyprávět o své aktuální životní situaci, o své rodině, o svých operacích a tak podobně. Toto všechno je nahrané, ale pak už jsem to do těch přepisů nedávala, protože to jsou irelevantní informace a musela jsem ten rozhovor opravdu vést citlivě a vracet je zpátky a taktéž jsem je nesměla uvést do rozpaku tím, že bych je třeba chtěla z něčeho zkoušet, čeho oni se báli, když já jsem se jich ptala na jejich práci s internetem. Takže opravdu je to tam tohleto důležité zohlednit. Etika výzkumu byla dodržena, všem jsem dala podepsat vlastně papír, že s tím souhlasí a všichni mají potom, budou mít uvedena jiná jména. Tak. A už teďka k čemu jsem došla tady s vámi, no opravdu chtěla říct, že ten kvalitativní výzkum je poměrně jako časově náročné. Vlastně jsem to dělala koncem března jsem začala celý duben, půlka května, pořád ještě to teďka dodělávám, píšu, napsala jsem článek a tak podobně, takže opravdu 2-3 měsíce si na to nechte a to je jenom 9 respondentů, kdyby někdo teda chtěl dělat kvalitativní výzkum. Tak.
A teď už ty výsledky, které jsou pro vás možná budou zajímavé. Tady nahoře vidíte ještě 6 hlavních kategorií, ke kterým jsem došla, a pod tím jsou subkategorie, které byly vytvořeny na základě toho otevřeného kódování. Těch subkategorií bylo poměrně hodně, já jsem musela hodně potom redukovat, protože zase není možné mít těch hlavních kategorií třeba 15. Takže tady vidíte kategorie, které teda mi potom přišly podstatné a které teďka nějakým způsobem bych nějak chtěla rozebrat, vždycky s důrazem na jednu tu subkategorii, protože vám tady nebudu zase vykládat úplně o všech. První tou kategorii jsou nějaké osobnostní aspekty v práci s technologií, kdy se potvrdilo nebo ukázalo, že prostě seniori mají různé bariéry a problémy, které prostě vznikají i z toho, jak oni k tomu internetu přistupují. Měli předchozí negativní zkušenost, bojí se, že něco pokazí, jsou prostě si nejistí, takže toto se tam hodně objevuje. Je tam i hodně vidět míra důvěry, zase jestli oni tomu internetu věří nebo nevěří, co kde slyšeli, co jim kdo řekl. Někteří projevovali nekritickou prostě důvěru ve správnost nalezených informací až jako podezřele. Další je tam věc, ta nutnost té komunikace, ta se potom projevuje i dál, že vlastně oni potřebují jakoby přistupovat tomu internetu s tím, že je to pro ně ten sociální prvek jejich života, který jim pomůže komunikovat s okolím. Hodně z nich tam personifikovalo ten počítač do blízké osoby, do kamaráda, nebo o něm mluvili tak jako, oni mi to tam najdou, ten internet a tak podobně, takže určitě je to pro ně důležité, ten internet. A i hodně se tam projevovala jejich sebedůvěra a ku podivu ta sebedůvěra byla docela velká, kdyby říkali, že vlastně všechno, jakoby, co potřebují, tak si najdou a nemají jako problém a chtěli, jakoby, abych já je i chválila za to, co oni umí, co oni ukazují, což bylo jako takové milé. Tady vidíte, zrovna jsem vybrala kategorii míra důvěry, jsou tady potom citace každá od jiného respondenta, tak jak zazněli. Vidíte, že někdo tam respondentka říká, když se ho já správně zeptám, tak mi to správně odpoví, tam jiná možnost není. Mluví samozřejmě o internetu. Další zase říká, že se přesvědčila, že jestliže tomu dala 100% důvěru, tak to byla chyba, měla nějakou špatnou zkušenost. Někdo tvrdí, že má protichůdné informace, ale prostě ty respondenti s tou důvěrou v ten internet nějakým způsobem pracují. Další kategorii byl vliv okolí, který pokud vy máte mezi svými příbuznými seniora, tak asi jste tím, který já potom nazývám rádci a učitelé, protože ten senior vždycky tam potřebuje někoho, kdo mu ten internet ukáže a kdo mu hlavně pomáhá ve chvíli, kdy on neví, jak dál. To tam měli všichni bez výjimky, většinou vnučky, studenty, různě bratři, sestry tam vystupovali, občas manžel, prostě, že mají někoho, komu můžou zavolat a volají SOS. A všichni vlastně říkali, že by se neobešli bez pomoci. Což mě vede k myšlence nedělat semináře v knihovnách pro seniory, ale právě tady pro ty rádce a pomocníky a říkat jim, jak mají vysvětlovat svým příbuzným tu práci s internetem. Uvidím asi ještě, ale jenom jako to z toho tak vyplnulo, to jsem ani úplně nečekala. Tady zase vidíte, co ti respondenti na to říkali, že tady syn to přinesl, nebo někdo přišel z rodiny, někdo prostě od vnučky, dcera, tady jedna respondentka říká, že se tím bavilo celé její pracoviště dcery, protože ona vždycky volala a ta dcera si ji pustila na hlas, takže brala to jako s pobavením. Ale vlastně vidíte, že všichni se spoléhají na to, že teda někdo přijde a pomůže jim, vysvětlí a že jim prostě pomůžou. Takže ten vliv okolí je teda hodně silný. Pak je tady kategorie internet všedního dne, to je kategorie, která vznikla takzvaně in vivo, to znamená, že sami respondenti nezávisle na sobě mi říkali, ano, takhle to je takový internet všedního dne, takže já jsem tu kategorii takto nazvala. To je vlastně kategorie, kde oni jako řešili, jak pracují s tím internetem. Vlastně oni ho zapínají každý den a dělají tam v podstatě takové podobné činnosti. Sledují zprávy, vyhledávají nějaké informace, hodně hrají hry, hodně přeposílají maily. Jestli zase máte
seniora mezi vašimi blízkými, tak já si myslím, že seniori jsou zodpovědní za to, že vám chodí pořád takové ty hezké prezentace, kde jsou ty hory, kočky, koníčci, protože oni mi říkali, jak je to hezké, tak já to přepošlu celé republice, ať to všichni vidí. A jako já neříkala jsem jim, že tím zahlcují mail, ale prostě tohle to oni umí a rádi to dělají, prostě každý den něco někam přeposílají, tak... Tady potom vidíte, co teda vlastně, jako, co mi říkali, jako, jak to vypadá. Banky, knihovny, mail, Google, jízdní řády si ověřují, prostě někdo si rezervuje dokonce i letenku a tak podobně. Takže to je prostě nějaká ta běžná konzumace toho internetu. Asi se moc neliší ani od toho, co děláme na internetu, my si myslím. Další kategorii jsem nazvala indikátor informační gramotnosti, kde se objevovaly ty dovednosti, které buď to mají nebo nemají ti seniori. Jak už jsem říkala, umí přeposílat, předávat informace i podle toho standardu vlastně. Dovednost vyhledat informaci, kterou potřebují, to jako určitě. Spokojí se většinou s prvními výsledky, které získají, což je podle teorie informační vědy ZIPFu v princip nejmenšího úsilí. Možná to děláme i my, že vlastně to, co najdou, tak už pak dál jakoby nedohledávají, nějak jako důvěřují tomu, co našli, nebo si to občas ověřují. Co většinou moc neuměli, je práce ze soubory s fotografiemi. Tam cítím, že to bude určitě téma, na které navážu některou z těch metodik, stejně tak online nákupy, sociální sítě, to jim opravdu hodně vzdálené a třeba by to nějakým způsobem chtěli umět. Hodně často používají osvědčené postupy, když jim někdo něco řekne, napíšou si to na papír nebo do počítače a pak už jedou podle toho. Takže to je taky jako se tam objevilo, co jsem nepředpokládala. Tady vidíte, co všechno umí. Respondent jeden říkal, že vystavuje na Aukru, hodně na nějakých motorkářských fórech, i akvárko tam prodal, prostě používají mapy, vidíte tady paní, co jí posílá koně, tak zase přeposílá koně a tak podobně. Dokážou si najít prostě tramvajové spojení, dívají se na přes asi Google Earth používají, takže to je to, co oni teďka na tom internetu umí. Další kategorie byla, která se týkala těch jejich uspokojených potřeb. Většinou umí najít to, co potřebují, protože prostě oni tam něco dají do toho vyhledávacího pole. Jenom bych ještě upozornila na to, že došla jsem k velké terminologické jako nejasnosti. Seniori absolutně nerozlišují mezi tím, co je internet, co je prohlížeč, co je vyhledávač. Vůbec. Oni prostě... Když jsem se ptala, jak dostanete se na ten internet, tak mi řekli, já to tady zapnu. A já jsem říkala, co zapnete? No tady to okno a už to tam mám. Já jsem ten seznam, nebo já jsem to centrum. A já jsem říkala, ale jaký používáte prohlížeč, vyhledávač, vůbec nevědí. Většinou, když někdo něco tušil, tak měli vlastně Explorer. Ale jako, takže opravdu pro ně to je jedno okno a ty jeden řádek a tam začínají něco psát. Takže takhle hledají a on jim ten Google seznam vždycky něco samozřejmě najdou. Vždycky, že jo. Ať tam píšu cokoliv, tak vždycky něco jim najdou. Takže to je jenom jako na okraji. Hodně pracují metodou pokus omyl, to mi taky říkali. Prostě nestalo se, dobrý, jdu dál, já mám času dost, budu to zkoušet třeba 10krát, proč, jo, jsem v důchodu. A hodně mají taky takové potřeby, jakoby neuvědomělé, že oni něco by jako chtěli, nebo oni jako ani neví, že to na tom internetu můžou udělat. A jsou strašně rádi, když jim to někdo řekne. Typicky třeba, když jim řeknu, že existuje něco jako uschovna.cz, že nemusí přeposílat fotky mailem, tak oni jsou jako šťastní a říkají, takovou potřebu jsem měl, ale ani jsem to nevěděl prostě, protože já jsem nevěděl, že něco takového je. Takže další podle mě metodika bude na online nástroje, které jsou zdarma, kde tady ty něco podobného jim třeba by knihovny mohly ukázat, že existuje. Tady zase vidíte, jak vlastně se hodnotí, že to, co umím, tak to jim stačí, že nemají větší potřebu a že se už nepotřebují všechno učit. Tady paní říkala, že prostě informace, které potřebuju na internetu, umím. A že sami vnímají, že tam je spousta věcí, které vůbec nepotřebují. Tak. A poslední kategorii, už vás nebudu dlouho zdržovat, bylo vzdělávání. To vlastně tak jakoby vyplynulo z toho rozhovoru. Tady potěším kolegu Krčála potom, no až nakonec. A nicméně ta cílová skupina jakoby
deklarovala zájem o to se vzdělávat. Oni se rádi vzdělávají, ale vlastně ta nabídka těch akcí není příliš rozsáhlá a těžko se k ním dostávají, zvlášť teda pokud jsou v Praze nebo v Brně, kde je teda třeba jako podle mě i hodně těch knihoven, ale oni nemají jako vypěstovaný ten vztah s tou jednou knihovnou, jako třeba Litvíno, tak oni jako těžko prostě se v tom orientují a rozhodně by uvítali, kdyby pro ně třeba knihovna něco udělala a mohli tam přijít, mohli se sejít a mohli prostě nějakým způsobem to tam řešit. Mnoho z nich prošlo nějakou vzdělávací akcí, většinou byli spokojeni, ale prostě nevyhledávají to nějak jako aktivně, takže tam spíš by podle mě je hozená rukavice na straně těch knihoven, aby prostě se prostě trošinku snažili, třeba i obešli ty domy s pečovatelskou službou a tak podobně. No a tady mám zájem o vzdělání citace a právě jedna paní říká, já se i ráda vzdělávám, chodím do knihovny, to je kousek u nás za rohem, pobočka, to se jmenuje na křižovatce, taková malinká. Takže jedna paní tady konkrétně z Brně se vzdělává v knihovně na křižovatce, nevím úplně co, jaký seminář tam měla teda. A vidíte, tady jedna respondentka, což mě pobavilo, mi řekla, ráda bych se dozvěděla, co dělají ti divní mužičkové, kteří ten internet dělají, takže tam předpokládám nějakou metodickou lekci na téma vůbec, jak funguje internet bez těch zelených mužičků. A vidíte, že říkají semináře, miluju, o ano, semináře, jako v tvůli druhu, to chodíme. Takže když to jakoby tak zhrnu, tak ano, už budu končit, tak si myslím, že prostě zájem těch internetů se nevymyká jako úplně nějak jako extra nějakým těm potřebám vlastně skupiny uživatelů v produktivním věku, že přistupují prostě na základě těch svých zkušeností, plno z nich se setkalo s internetem ještě ve své práci, protože nejsou v důchodu dlouho, takže oni nějak jako se s tím museli poprat. Používají ho každý den na otázku, která pak tom vyplynula při těch rozhovorech, jestli se umí představit svůj život bez internetu, říkali, že vůbec, že prostě, že ano, museli by, pokud by to jinak nešlo, ale že tím ho nikdo pro Boha nebere. Prostě ho potřebují, chtějí ho, umí s ním pracovat, mají nějakou informační gramotnost, umí podle toho standardu identifikovat potřebu, vyhledat informaci, posoudit ji, předat dál a využít. Na to jsem se jich ptala, když jsem se ptala, kdyby hledali třeba recept na chleba, tak jak by ho hledali, jak by ho potom upekli, vyfotili a tak dále. Takže toto všechno umí. Uvědomují si i ty potřeby a mají tě teda nějaké jakoby neuspokojené, se kterými úplně nepracují a rádi by se vzdělávali. Takže vlastně ta moje otázka, jak jsou uspokojovány ty potřeby těch seniorů na internetu, tady trošinku stručně zodpovězena. A teďka, co budu dělat dál, vlastně já si musím udělat dotazník, kde budu už identifikovat konkrétní třeba ta témata, budu se jich ptát už konkrétně, jaký používají prohlížeč, vyhledávač a tak podobně, kolik jim je let, jaká je jejich demografická struktura a vlastně na základě těch tvrdých dat, která potom budu mít, udělám lekce. Teďka třeba mi říkali seniori, když jsem měla minulý týden lekci pro seniory, tak mi říkali, že hrozně chtějí a tím udělám právě to nakupování, zase znovu se to opakuje, nakupování v asijských velkoobchodech, nevím, kdo jim to řekl, prostě AliExpress.com a oni tam chtějí hrozně nakupovat a neví jak. Takže možná to bude také jedna z metodik. Tam u těch metodik možná vás napadá otázka, když já ty metodiky zpracuju, rozešlu to pomocí skipu z druku knihoven, prostě dám to knihovníkům k dispozici, kdo bude ty seniory vzdělávat. Já to nebudu, já obsáhnu svůj rádius tam na Praze 2, ale budu se snažit ty metodiky zpracovat tak, aby běžný knihovník městské knihovně prostě si mohl vzít tu metodiku vzdělávat. Nákupy na AliExpressu, nevím co, nebo prostě práce ze soubory a aby mohl podle toho tu lekci připravit tak, aby i on vlastně jako byl schopný to zajistit. Nebudou to nějaké jako příliš úplně předpokládám sofistikované lekce. Takže tak. Tak vám moc děkuji za pozornost, že jste tady vydrželi. Pokud máte nějaké dotazy, jsem vám k dispozici. Tak dobré pozdní odpoledne. Možná trošičku budu muset některé své úvahy pozměnit, protože ty příspěvky, které jste tady mohli vidět, v podstatě z toho teoretického hlediska mi vzali takzvaně vítr z plachet a já vás provedu spíše tou praktickou částí, tak jak to vypadá z toho úhlu pohledu, nebo z té druhé strany. Ne ze strany výzkumníka, ne ze strany tedy
seniora, ale spíše ze strany mě jako pedagoga a mých studentů, se kterými pracuji. A možná na ten úvod bych začala spíše tou videoukázkou, která mi pomůže pokračovat dál, jestli dovolíte. Trošičku pozorně sledovali tento příběh, tak vznikl velmi spontánně, jenomže jsme si řekli se studenty jeden den, prostě březen měsíc knihy a chtěli bychom něco udělat v rámci volnočasových aktivit. Protože další dobu se zabývám práci se psem, dělám kanisterapii, právě chodívala jsem asi 7 let do domova pro seniory, tak jsem zapojila i toho svého pejska, což pro ty studenty bylo určitým způsobem motivační, to byla jedna věc. V rámci toho vzniklo motto našeho týmu, tedy motto člověk a pes, polož na mě svoji ruku a já ti prohřeju, obejmi mě a rozjasním tvoje srdce. Možná už jste teď postřehli, že se tam objevil pojem biblioterapie, a která tedy nahradila tu kanisterapii a místo psa tam četba, nebo možná knihu bych tam dala. Toto motto vzniklo před tím projektem, nebo spíš aktivitou. Neměla bych to nazývat projekt, protože opravdu tato činnost byla ve volném čase, tedy mne a studentů, se kterými jsme šli do toho domova pro seniory. A v podstatě po této aktivitě vznikl naopak, nebo rozvinuli jsme širší diskuzi nad tímto motem a prostě dostala se nám tam i tady ta biblioterapie. Důvodem k tomu také bylo to, že studenti spolupracovali s městskou knihovnou v Luhačovicích, kdy v podstatě sami si zašli, vybrali nebo zeptali se knihovníků a vybrali knihy, které dle jejich názoru by byly vhodné tedy pro seniory konkrétně v tom domově v Luhačovicích.
Oni samozřejmě mají svoji knihovnu, ale ne všechny knihy, o které by se zajímali, měli dostupné, což jsme zase zjistili spolu se sociálními pracovníky při diskuzích. Celá tato aktivita nebo ta příprava v podstatě, než byla realizovaná, trvala zhruba měsíc. A samotná realizace byla hodinu a půl, což bylo poměrně dlouho, což jednak pro výdrž i seniorů, i pro tedy studenty. Měli jsme tady témata inkluze a tedy ty seniory, dva příspěvky, na které se mi krásně a velmi těžko navazuje, ale nebo možná velmi lehce. V rámci té inkluze možná jste postřehli u toho příspěvku, že ti studenti, kteří tam byli, tak nevím, zda jste poznali určitě ti, kteří pracujete s dětmi, kteří mají nějaký určitý handicap, tak poznáte, který ze studentů, jaký tedy ten handicap měl, anebo možná jste ani v tom příspěvku nezaznamenali. Tady bylo, jak bylo v tom prvním příspěvku o inkluzi zmíněno, že by měl být vytvořen takový kruh nebo to propojení, že ani ten student by třeba neměl vědět, že jednak je součástí nějakého zapojení se, nebo že tedy je součástí, prostě měl by dát ten volný průběh. Já bych se posunula trošičku dál, protože tady ty fotografie ukazují ještě jednou nebo dokreslují tu kanisterapii a biblioterapii jako dvě metody, které tady byly použity, o kterých jsme dlouho se studenty oboru informační služby ve firmách a institucích diskutovali. Tento projekt vytvořili starší studenti a samozřejmě potom se podíleli i mladší studenti a k tomu se dostanu za chviličku dál. Takže ta ruka v podstatě na té knize, ruka, ať už je to ten student, ať už je to student s nějakým třeba handicapem, ať již viditelným či neviditelným, nebo je to ten senior, v podstatě to též. Vidíte, že byly úsměvy na obou stranách nebo na všech stranách. Já jsem působila spíše jako nějaký koordinátor nebo pozorovatel, protože samozřejmě člověk má nějakou myšlenku, nějaký nápad. Mimo jiné, když úplně odskočím, tak už mám další nápad, který z předchozího příspěvku se mi vybavil v podobě, že zase něco vymyslíme příští rok v rámci měsíce internetu a už přesně vím, co mě napadá, jak tedy zapojit jednak seniory a jednak tedy ty studenty. A vrátím se k tomu mému tématu, kdy v podstatě ty léčebné a podpůrné účinky těchto metod jsou na obou stranách. Nejenom tedy přínos pro seniory, ale přínos pro tedy studenty a samozřejmě, nebo i na vícero stranách, záleží, jakou roli momentálně člověk sehrává, jakou roli hraje. Tady vidím to propojení, tu důležitost, která tady již byla zmíněna, pedagogové, knihovníci, případně třeba ti sociální pracovníci, studenti, podle toho, kdo je tedy tou cílovou skupinou, s kým se pracuje, dnes už to tady bylo hodně zmiňováno. Samozřejmě ten přímý vliv, ten kontakt na člověka, jako moje role tedy toho pozorovatele byla ta, že ten přínos z hlediska třeba emotivního působení, silné emoce, dojmy, prožitky byly opravdu na všech stranách. Jinak to vnímali ti sociální pracovníci, kteří museli být nápomocní a přítomní. Samozřejmě jinak to vnímali samotní seniori, kteří se této aktivity zúčastnili a i ti studenti. Nenásilná forma celé tady této práce nebo hodinu a půl konkrétní aktivity. Tady už jsem se zmínila o rolích. Mám tady otazníky, protože ta role, samozřejmě pracovali jsme tedy knihovník, který pomáhal vybírat vhodnou četbu pro seniory, protože zná dobře požadavky. Potom tady byli ti studenti, kteří se snažili tedy propojit právě tou nenásilnou formou teoretické znalosti, aplikovat je do praxe. Možná já v roli tedy toho pedagoga, samozřejmě nejenom ta pedagogická činnost spočívá jenom na mě,
mě, ale byla to i na mých kolezích. A potom to byly další role, které mohly být vytvořeny. V návaznosti tady na, možná si říkáte, proč je tady něco takového, tam přiletly dvě bubliny. Jak už jsem zmínila, studenti nižšího ročníku, opět oboru informačních služeb ve firmách a institucích, nechala jsem jim shlédnout právě tu ukázku, kterou jste viděli vy na začátku. A požádala jsem je, aby oni tam nebyli přítomní, vůbec nevěděli, o co se vlastně jedná, jenom se dočetli ty informace, které tam byly. A chtěla jsem, aby mi vytvořili nějaký příběh. Vybrali si formu, kterou budou tento příběh zaznamenávat. Hodně se nám objevovaly komiksy a je to, vybrala jsem tady pro ukázku tedy příběh zpracován jednou studentkou, která zaznamenala to, co vlastně viděla v té videoukázce, tak to zaznamenala na papír. Ty bubliny, chlapec viděl, že srdce ostatních byla prázdná a ta spodní, stal se jejich očima pročtení, byly potom následně doplněny v rámci té prezentace, kdy jsme zase ze studenty diskutovali právě na to téma, proč vidí důležitost vzájemné vazby mezi takovou tu určitou pomocí, nebo proč dělají to, co dělají, proč ve svém volném čase prostě skoro celá třída se zvedne a odejde prostě číst, jak jste mohli v té videoukázce vidět právě těmto seniorům, které v podstatě neznají, oni nemají žádné vazby, nebyli to žádní jejich rodinní příslušníci. Takže toto byl takový návrh tedy studentům. A co se týká tady toho komiksu nebo pokusu o komiks, toho příběhu zaznamenaného, tak ptala jsem se, proč si vybrali tedy studenti, protože se ty komiksové prvky hodně opakovaly. A bylo mi odpovězeno, že v podstatě ta možnost té interpretace toho, že je to jenom nákres, je to jednoduchý příběh zaznamenaný, nemusí číst. Většinou všichni odpovídali, nám se nechce číst, ale veškeré informace my se dozvíme. A že kdyby to tam měli přímo napsáno, kdyby to byl jenom nějaký text, tak si to přečtou někteří, nebo přečtou si vzájemně mezi sebou. Takže v podstatě tím důvodem dalším také bylo to, že mohli být ti čtenáři, mohli si ten příběh dotvářet svůj vlastní, a protože tam právě neměli ten přímý text, který by jim něco nabízel. Jak už jsem zmínila, ty bubliny byly dotvořeny později právě při té využitelnosti. Ten komiks je celkem dobře využitelný i ve výuce a potom jsme zkoušeli pomocí toho stejného příběhu, právě nakresleného studentkou, udělat takovou reflexi zpět stranou k seniorům. Vybrala jsem jednoho klienta muže, jednu klientku ženu, kteří nebyli účastní tady té aktivity, kterou jste viděli ve videoukázce, a dala jsem jim ten příběh v podstatě nějakým způsobem přečíst, převyprávět, povykládat, diskutovala jsem s nimi o tom příběhu. A bylo celkem zajímavé, že se tam právě objevovaly ty silné prožitky, objevovaly se tam silná emotivní slova. A bylo tam takové to typické je, pes, i došek. Třeba ho znali z dřívějška. Knížka, tady tyto knížky, a teď si chtěli vyprávět, o kterých knihách by jsme si mohli povykládat, co četli v mládí, a dlouho by si vykládali a vyprávěli. Takže bylo to spíš jenom taková velmi rychlá reflexe opravdu u jednoho, dvou, protože, jak tady kolegyně v předchozím příspěvku zmiňovala, je to takový trošku běh na dlouhou trať, ty rozhovory, které se zaznamenávají, nebo přepisy rozhovoru jsou velmi náročné, takže spíš to byl jenom takový jednoduchý pokus o tuto reflexi.
A spolu se studenty jsme v podstatě chtěli nějakým způsobem dál aplikovat to, co jsme udělali, s určitým návrhem, že ať už je to skupinou, když pojmenuji ABC, ať už jsou to seniori, ať už jsou to studenti ve škole, ať jsou to čtenáři v knihovně, ať jsou to jakýkoliv zprostředkovatelé informací, mohou dostávat na základě třeba takto zpracovaného příběhu nebo aktivity nějaký dotaz, nějakou otázku, se kterou mohou dále pracovat. A možná mým takovým určitým závěrem je tady pro vás otázka, jestli vás tento příběh nějakým způsobem zaujal. A tím bych vám v podstatě poděkovala za pozornost. A pokud máte jakékoliv dotazy, tak vám je ráda zodpovím. Děkuji vám.